Pan Odvárka je tady, prosím, je to dobrý. Tak jsme z nejhoršího venku. Chovateli ukradli celé stádo daňků přímo z pastviny. V tom mám určitý obdiv k český vynalézavosti, to se stalo tady, že vám ukradnou stádo daňků rovnou na pastvině. Před lety rozdával rány obuškem, teď komunista Ondráček kontroluje bezpečnostní informační službu. Tak jsme se tady malinko protočili, že jo? No a tohle poslouchejte dobře, vy co nadáváte na pragocentrismus a podobně. V roce 2050, podle průzkumu, bude třetina lidí žít ve středních Čechách a v Praze. Těšíme se na vás. Tak, to by bylo všechno.